začal koncertem v kostele svatého Václava na Rozbělesí. To je taková to čtyřitý kostel, je krásný, dvouvěžový, od Kiliána Ignáce, Lícního Fra. On už v 19. století zarostl do fronty fabrik, který tam stojí v ulici, ve které se nachází. A dneska vlastně je tam víceméně na dvoře továrny, to nesmírně kontrastní, nesmírně divný. A potom pokračovalo divná jména, bylo za změní měsíce a v Německu byla stávka železniční a přijeli z Německé nové vagóny a všechno úplně mělo najednou jiný rozměry, nic nefungovalo, jako funguje předtím a do toho jsme vjeli do Lamského kanionu a najednou, jak zapadlo slunce, tak tam nastal jev, který možná běžný pro místní, ale mě tenkrát vyloženě vyděsil. Krajina úplně ztratila barvy z všeho, bylo jenom černý nebo bledě modrý a řeky stoupaly takový veliký mátohy, který jakoby na nás vztahovali na ty naše rychlý kruce a bylo to jako z nějaký máchovský paladeč, no, tak strašidelná píseň. A to je z Bahovska.